Dámy a pánové, naším dalším hostem je Peťa Nitka. Peťa Nitka, když tak mě, Peťo, opravte, když to řeknu nesprávně, ale říkají, že jste první transgenderová modelka Česka. Československa. Československa? Mm-hmm. Jo. Opravdu Československa? Já bych řekla, že ano. Jo. No, měli bychom to asi trošku vysvětlit. Vy jste byla původně chlapec. Ano. Ale teď jste žena. Velmi půvabná žena. Děkuju. Dokonce to nechápu. A prošla jste teda jaksi tím procesem, jak jsem mu říkal. Já zatím ještě teda procházím. Ještě procházím. Ještě procházím, ještě měsíc a půl. Tady máme vlastně vaše fotografie, tak tohle ano. Ještě jako kluk, že jo? Ano. A tohle už jako dneska. To už je teďka současná. A vy ještě procházíte tím procesem, to znamená jste nějaký hormonální části? Já jsem teďka procházím hormonální terapii a ta finální operace by měla být tak nějak za měsíc a půl. Za měsíc a půl? Mhm. Prosím, tady se koukám, tak vy jste vlastně byla půvabná jako kluk, ale byla jste takový ženský kluk. Takový ženský kluk, no. Že jo? No. A vy jste odmala se cítila jako žena a vnímala? Jasně, já si myslím, že každý člověk, který se jako narodí jako transsexuální osoba, tak to ví jako hned od jako prvního dne. Jo. No. No. Tak tohle je vaše předvádění modelů, že ano. Jo? Prosím vás, a vy jste s tím prý začala údajně v Austrálii nebo kde? Já jsem s tím začala v Austrálii, já jsem teda do Austrálie odjela ještě jako kluk, kde si mě teda objevil jeden fotograf z mojí agentury. No a tam to všechno odstartovalo a teda stala jsem se androgynním modelem, což teda znamenalo, že jsem fotila jak mužský, tak ženský modeling, ale to bylo jenom takové, jenom taková jakoby značka, ten androgynní modeling, protože jsem nikdy jako muž moc jako nepůsobila. No. Takže jsem celou dobu věděla, že podstoupím tuhletu změnu pohlaví a že bude jako tu ta transmodelka ve finále. A prosím vás, jak to u nás je, když chcete podstoupit změnu pohlaví? Je to těžký nebo? Já si myslím, že jakožto trans osoba jsem se nemohla narodit v lepší zemi než v Česku. Jo, po mně děláte radost. Jo. No, jsem na to hrdý. Tak jsem ráda. Jo, že to šlo bez problému? Je to bez problému, já si myslím. No. Mhm. Tak hlavně protože všechno platí pojišťovna. I tak mě to těší s ohledem na moje daně, je to pro mě dobrá zpráva. Je to pro mě dobrá teda, zpráva. Jako děkuju teda. Nemáte zač, rádo se stalo, ale... To ještě před tady toto. Tam to bylo ještě před? To jsem ještě neměla prsa předtím, ta fotka, co tam byla. No tak o to taky chvíli trvá, než jako to zkompletuju všechno. No, jasně. Pozor, než to naroste, jsi řekla? No, jasně, oni rostou, ty prsa. Jo? Mhm. Jak dlouho? No, oni jako rostou 3 roky, než začnete, tak oni rostou 3 roky, ty prsa. Jako teď, od začátku? Od začátku té hormonální terapie až do konce, tak jsem to jako četla. Jo? Mhm. Takhle, a vy, když jste... Kolik vám bylo, když jste přišla s tím, že byste chtěla... 23. Mm-hmm. Navštívila jste nějaký odborníka a řekla jste, ano, já tak. Se cítím ženou. Ano. Kdybyste byl tak hodný, něco s tím udělal. Ano. A on vám řekl další postup. Přesně tak. A vy jste ho teda jaksi absolvovala. Ano. A to vám bylo 23? Ano. A jak dlouho to trvá, než teda se ukončí relativně ten... Tohle jsou poslední fotky teď nějaký, no, že jo? No, tak pár měsíců staré tady to. No to je krásný, no. Děkuju. Vůbec nechápu, jak jste mohla být chlap? Já taky nechápu. Vy taky ne? Ne. Na sebe večer budu muset pojít na sebe? Asi ve mně není nějaká nádhera. No, ale... Jak to trvá teda tak celý ten tak proces? Tak já si myslím, že když ten člověk má jako... Kde to? To je přítel tady to. Ale Maša, mm-hmm. To je přítel. Aha. Sympatický. Já vím. Jak dlouho? 3 měsíce teď budem spolu. No, tak to už. Tak, no. No a tak jak dlouho to trvá, ten proces celý? Tak já si myslím, že když ten člověk má štěstí a splňuje všechny kritéria, tak by to mělo být tak za 1,5 roku, max 2.
Za rok a půl? Mm-hmm. Až dva. Mně napadlo, že bych se nechal přijat na babku teďko, ale... by nebylo asi ten problém. Tak druhá pravda je, aby jsme to nezlehčovali. Já jsem o tom totiž viděl takový seriál, který je vynikající a to mě hodně poučil. Protože já nikdy nevěděl, jak vlastně náročný to někdy je pro tu osobu samotnou. A myslím si, že vy nejste ten traumatizovaný případ, protože jste jako mladá se s tím vypořádal. Ale byli lidi, kteří prožívali trauma do svých, já nevím, 60 let. Já si myslím, že já jsem měla štěstí celý život, protože jsem měla dobrou rodinu, dobré přátelé kolem sebe. Takže jsem asi nezažívala takové ty klasické dramata, co zažívají ostatní transsexuální osoby. Tak, a rodina proto měla pochopení? Jasně. Tak, jo. Mm-hmm. Čili byste tam žádný traumata s tím neprožila? Ne. Co se týče rodiny a přátel, tak jsem žádné trauma neprožila. To je vzácný. A s přátelema taky ne? Naopak, já si myslím, že třeba když jsem měla kámoše, tak mě nikdy moc nebrali, a teď, když jsem jako baba, tak mě najednou mají rádi víc. Ale to chápu. To chápu. A kdybyste byla kluk, tak byste mě zdaleka tak nezajímala jako takhle, ale... Druhá věc je, no ale tak cítíte vy i tu proměnu v sobě, třeba psychickou? Jako proměnu z muže na ženu, nebo z No toho? Jo, jasně, protože když začnete brát ty hormony, jo, tak začnete jakoby prožívat to, co prožívá ta žena, hned jako ze startu. Jo. No jasně, tak jako rostu vám prsa, prostě bolí vás prsa, no tak jako... Ne, to chápu, no dobře, no, ale, to, ale jako myslím psychicky, jestli uvažujete třeba trochu jinak, než jasně, jste... Nebo jestli jste předtím uvažovala žensky? Protože, no ano, protože já si myslím, že chlap, když se zbudí, no, tak do konce toho dne má víceméně stejnou náladu. Jo, jsem tam, to jako nějak vybočí, ale no, není takhle, to jako nějak zvlášť dramatické. Jako to si tak pamatujete? No, já si myslím, že to tak prostě je. To je že když prostě chlap se zbudí, takže má celý den stejnou náladu? No, samozřejmě. Jo. Mhm. Jako víceméně jako, no tak když ho jako něco jako vyložení naštve, no tak mu to tu náladu změní. No. No a ta ženská má prostě co 10 minut jinou náladu. Každý 10, jo, to no, jsem si všimnul, no, no. To jo, to je... Prostě, to není jako taková strana. A tak vám se to takhle taky proměnilo? Vy jste přešla z té chlapské stejnou takový tý? Mm-hmm. Jo. Mm-hmm. A třeba všímáte si toho sama, jako na sobě, že... No že... nejenom, jako, já si toho teda všímám sama samozřejmě, ale jakože mám i tu odezvu od toho okolí. Jo. No, to okolí mi samozřejmě říká, jak jsem jako, jako jak je strašně těžké se mnou vyjít v poslední době. No, tak... Jste asi útočná trošku, ne? Velmi. Ale jako snažím se to nějak... Ale máte takový ostrý rysy, velmi půvabný, ale ostrý teda. Tak to jsem ráda, no, ale... No to jsem tak řekl, abych vás uklidnil trošku. No ne, takže, tak bodej, když jste v takovém procesu nějaký hormonální léčby, tak tam asi je... Ona ta hormonální léčba je vlastně něco mezi, jako, když má žena menstruaci a zároveň i přechod. Jo, to já si neumím představit ani jedno, no. Já na to vždycky říkám, že já už jsem přešel, teda. Takže to je jako náročné docela pro tu psychiku. A jak to máte třeba, muži vás přitahují? No, samozřejmě. Jo, to rád slyším. A, no ale předtím, když jste byla jako ten kluk, tak přitahovali vás ženy? Ne, nikdy. Nikdy? Vy jste byla schovaná žena? Jako ta sexualita, nebo ta... Ta byla daná tenkrát. To je jasně, to je jo. Prostě, jo. Aha, to je zajímavý. No, jako to pohlaví nedává, nebo nemá nic dočinění s tou, jasně. S tím pocitem tý sexuální orientace. Ano, jako mohla jsem se narodit jako lesba, že jo. No, ale tak jako jsem teď heterosexuální žena. Heterosexuální? Jo. Já jsem si to musel přeložit, abych se v tom zorientoval. No tak vás vítám u nás, no. Ale, a vy jste velmi půvabná žena. Děkuju. To víte? Ano. Vy byste časem mohla být i nafoukaná žena, že? Ne, tak... Taková jako... Co? No tak koukají po vás chlapi, ne? Já bych řekl, že ano. Já bych taky řekl, že ano. A ještě budou koukat asi. No a focení teda bude další nějaký? Ano. No teď hlavně mi teda čeká ta operace, jako za ten měsíc a půl. Pardon, to je nějaká důležitá operace. No to je ta operace změny pohlaví, jako komplet už. Jo, to je takhle dodělávka, jako finální. Takový ten finální, prostě ta finální záležitost. Finální uzavírka, jako všeho. Ano. Myslím, jak to, že máte třeba takovýhle vlasy?
Já to taky nechápu. Oni jako, já si myslím, že narostli, oni, já jsem měla vždycky husté vlasy. Já taky. Jo. Co je? No, ale tak jako, já si myslím, že jako začali růst více. Po čem to bych chtěl vědět? Po těch hormonech, já vám pak... Kobylí trůsa. Já si myslím, že víc po těch hormonech, tak když tak pak vám dám jednu pilulku, jestli chcete. To je málo. To se mi udělá nepravidelný chomáč. Já se potřebuju prožrat do hřívy. Jak. Ne, ale to je jako pozoruhodný. Ale myslíte, že se to ještě zlepšilo? A vy užíváte ty hormony jako pilulky, jo? Jo, to jsou pilulky, to jsou jakoby dva druhy těch pilulek, které beru každý den. A berete ráno, večer nebo? No, většinou ráno. Ráno. Mm-hmm. A jeden je na, jedna je teda pilulka, která jako zničí ten testosteron. Ona ho zničí? No. Mm-hmm. Nebo ta jako měla by zničit. Ano. A potom jako... Potlačí sebe, ano, potom do sebe dostávám ty pilulky toho estrogenu. Aha. Jo, takže ono to ničí toho chlapíka a podporuje ano, to tu ženu. Ano, přesně tak, ano. A jako třeba obrácený, nemáte? Obrat? Ne. Tak... Bych si dal ráno testosteron? No. Ne, bohužel. Bohužel. Večer bych si dal ještě na udatnost. No ale tak... Teď vám to skončí a bude po všem, ne? Jako z hlediska těch pak zákroků. Už, no jasně, tak pak už bude taková obyčejná baba, no. Obyčejná baba s běžnou údržbou. Tak. Ale krásná baba. Děkuju. Peťa Nitka! Dámy a pánové, já se s váma těším za týden na shledanou, buď tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek a teď to vám zaspívá Jitka Boho. Učičko má malá, neboj se rána, na lepší časy svítá nám. Měsíce proměním, tvé kroky ochráním, jednu větu na srdci mám. Jen ty a já, jen ty a já, jsme kapky, co mění za déšť. Jen ty a já, jen ty a já, jsme navždy, jim já, ty též. Očičko mám, rána, na lepší časy svítá nám. Naposled ti zaspívám, tvoje vlásky spočítám, polibek ti na čelo dám. Květy růží vátnou a srdce chladnou, jiskra v očí zasíná. Každý k moři dopluje, kdo dříve slyší plnohám. Jen ty a já, jen ty a já, jsme kapky, co mění se v déšť. Jen ty a já, jen ty a já, jsme barvy, co tvoří se. Časy svítá nám.